Nebuď matlák jako já, díl 4. a poslední v kupé. Jím si tak ten salát, prsty vidlička tam totiž nebyla a potím se. Už aby to jelo a zapl se klimatizaci, říkám si. A teď to přijde, to nepochopíš. Až před Berounem slyším štípístka, jak hlásá, že tento vagón má rozbitou klimatizaci. No to snad už fakt není možný. A tak se hrabu s batožinou další 2 vagóny vpřed, abych nezdechla na horko. Prdím na to, třepnu si k pánovi do první třídy. No není mi zima, je. Rozbaluju svou nově nabitou mističku ze šátku a balím mi do šatů. Tu misku dovezu, obléču šátek a chce se mi spát. Tak jo, budu chrnit. Omyl. Ten vlak, co mi tvrdila aplikace, nejde až k nám domů. Je výluka přece, musíš Plzni zase přesedat. No mě omejou. Bus je vhodný možná tak jako městská doprava. Celou hodinu si jíždím někam pod sedačku, místo na nohy asi 20 čísel. Noha otlačená už z předchozí cesty bolí jako no moc. Záda a ramena už ani necítím, aspoň že tak. A rezime? Oli ty vole, nebuď tak zbrklá. A nikam nejezdí, když je vedro jako v Africe. Jo a mistička s pampeliškami, ta přežila. Mávám všem nepřehlédnutelným, bylo to super. A jak se to líbilo vám?